Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího pokračování pořadu. Znalosti znamenají moc. Stále čteme základy sociologie 6 a minulej jsme ukončili hlavu 22 a dostali jsme se tak k hlavě 23. Jenom připomenu, hlava 22 měla název Spůsob života ekotechnologické civilizace, krajina venkovská. Urbanizace a byla poměrně krátká. No a dnes tedy se pustíme do hlavy 23 o ekonomickém zajištění společenského rozvoje a politiky státu. Já vám přeji pěkný poslech a hlavně velmi dobrou soustředěnost. V těchto šesti dílech studijního kurzu Základy sociologie nebyla probrána problematika organizace ekonomického zajištění života obyvatelstva, společenského rozvoje a politiky státu v souladu s koncepcí sociální bezpečnosti. Tato tématika je osvětlena v již nejednou dříve zmiňované monografii Ekonomika inovačního rozvoje, řídící základy ekonomické teorie. Dívám se pod čáru, autory jsou Michail Veličko a Viktorie Fimov a také pan Zaznobin kde je v jedné práci skoncentrován obsah různých prací vnitřního prediktora SSR věnovaných ekonomické problematice. Poznámka mrtvá voda, krátký kurz a tak dále. Jejím účelem bylo vypracování uceleného textu pro pochopení vzájemných spojitostí ekonomiky a mimoekonomických aspektů života společnosti, takže obsahuje i mnohé z toho, co je v tomto kurzu. Navíc je řada otázek řízení administrativně izolovaného podniku podle plné funkce v závorce Problematika úrovně mikroekonomiky, rozebrána v již dávno zveřejněné práci vnitřního prediktora SSR kultura administrativní činnosti. A co se týká otázek, které v ní nebyly probrány, je nutné uznat, že v ekonomické vědě států s tržní ekonomikou byla problematika řízení podniků analyzována dostatečně podrobně a zevrubně, přičemž mnohé z toho, o čem pojednává literatura tohoto druhu, je podepřeno dlouholetou praxí fungování podniků, které si dokázaly stabilně udržovat svou rentabilitu v konkurenčním prostředí vnitrostátních i světových trhů. Je však také nutno si uvědomovat, že přenos organizačních principů a schémat řídících postupů z jedné kultury do druhé nezaručuje v jiném kulturním prostředí takový výsledek, jakého bylo více či méně úspěšně dosahováno ve výchozí kultuře, neboť se projevuje vliv neformalizovaných aspektů psychodynamiky společnosti. Navíc je mnohé z toho, co se týká Mikroúrovně organizace národního hospodářství, podmíněno v uvozovkách finančním klimatem, který je na makroúrovni vytvářen státem nebo nadstátní lichvářskou korporací, jež si uzurpovala bankovnictví v globálních měřítkách a také odvětvovou specifikou a přírodně zeměpisnými okolnostmi. Proto je možné cizí získané zkušenosti, které prokázaly svou úspěšnost v jednom kulturním prostředí a v jedné zeměpisné lokalizaci s jejími specifickými přírodními podmínkami, přenášet do jiného kulturního prostředí pouze po jejich tvůrčím uspůsobení s ohledem na psychodynamiku vlastní společnosti, v uvozovkách finanční klima a přírodní podmínky. A v řadě případů prostě nemohou být přeneseny dříve, než bude u lidí sformováno a dostatečně široce rozšířeno chápání světa a behaviorální návyky pro ně potřebné. A jestliže se navíc v chápání světa a behaviorálních návycích tohoto druhu projevuje mravně etická degradace, není takový přenos vůbec na místě. V takovém případě je zapotřebí najít jiné řešení organizačně ekonomických úkolů. S ohledem na výše uvedené v této kapitole má vnitřní prediktor SSR za to, že není zapotřebí formovat ještě další jeden nebo dva díly kurzu základů sociologie za účelem výkladu ekonomické problematiky, takže už zbývá jen probrat otázku místa a poslání koncepce sociální bezpečnosti v životě Ruska a globální civilizace. Tak to bylo rychlé, hlava 23 v redakci ze dne 28. listopadu 2016. No a následuje slovo závěrem dějiny šíření koncepce sociální bezpečnosti v Rusku i za jeho hranicemi od roku 1987 do současné doby svědčí o tom, že zdaleka ne všem je pochuti. Věnovat se těm výhradám směřovaným na vnitřního prediktora SSR a koncepci sociální bezpečnosti, které se dají skrnout frází, jež je nyní na internetu velice populární. Uf, to je na mě příliš dlouhé. Nemá smysl. Ti, kteří se dívají na televizi a klipy a přemýšlejí ve větách složených ze tří až pěti slov, i když je jako někteří jiní, nemusí navíc prokládat parazitními vulgárnostmi. Jsou odsouzeni žít pod nadvládou těch, kteří si přečetli některé svým obsahem a formou výkladu dost specifické tlusté knihy v uvozovkách žít takto, se rozhodli buď oni sami, nebo to za ně udělali jejich rodiče a z moci této v minulosti učiněné volby se většina z nich z různých důvodů nedokáže vymanit do konce svých dnů, neboť cítit život s velkým žl a přemýšlet abstraktně, logicky a procesně obrazně, to jest koordinovaně oběma hemisférami je to, k čemu nebyli od dětství vedeni a zatěžovat se tím ve své tělesné dospělosti už nemají zájem. Ostatní motivy odmítání koncepce jsou různorodé, ale ty statisticky nejčastější mohou být vyjádřeny následovně to, co je vyloženo v materiálech koncepce, neodpovídá předsudkům, které si lidé již stačili vypracovat, přičemž mnozí z nich si je ve své psychice povýšili na zjevení bohem daná, v záborce věřící v boha všech konfesí, nebo na v uvozovkách vědeckou pravdu, v uvozovkách v poslední instanci, v záborce nepokrytí ateisté, kteří získali své vzdělání na v uvozovkách prestižních vysokých školách. Takže koncepci ti první vnímají jako satanismus a ti druzí jako pseudovědecké nesmysly. No, co k tomu dodat? Například to, co bylo vyloženo v materiálech v koncepce do současné doby, neodpovídá předsudkům účastníků vnitřního prediktora SSR, pod jejichž nadvládou oni sami žili do okamžiku, kdy se v roce 1987 pustili usilovně do této práce. A vadí to snad. Pracujeme a žijeme dál, ale již s kvalitativně jinou osobnostní kulturou vnímání světa, psychické činnosti a s jiným chápáním světa. Teď předpokládejme, že vnitřní prediktor SSR vůbec nevznikl, takže se koncepce sociální bezpečnosti v kultuře nevyskytuje. Co nám potom zbývá? V takovém případě jsou v našem životě zcela nesporně, i když ne pro všechny, přítomné čtyři okolnosti. Za prvé množství známých i neznámých problémů, ukrývajících se za slovy globální biosféricko-sociální v závorce ekologická krize. Přičemž samotnou skutečnost její existence a prohlubování této krize někteří představitelé vědecké oficiální i polooficiální vědy popírají. Teď poznámka. V Rusku je jedním z takových popíračů globální biosféricko-sociální ekologické krize dědičný vědec, pomlčka zákonník, doktor biologických věd VBS. A teď citát zřejmě tohoto pána VBS. Biosféra je systémem s obrovským stupněm spolehlivosti a nehledě na všechny obavy panující okolo v uvozovkách globální ekologické krize nebyly v tomto systému v posledních desetiletích zaznamenány žádné hodnověrné negativní změny. V.I. Vemacký, zakladatel nauky o biosféře, napsal: Biosféra se ve svých základních črtách nezměnila za celou dobu trvání geologického času od archaika Prahor, tedy při nejmenším půl druhé miliardy let. Z hlediska geochemie se život celkově, jako součást málo se měnícího stavu biosféry oscilujícího okolo neměného průměru, jeví jako stabilní a v geologickém čase neměný. Tato hluboká ekologická a filozofická myšlenka byla nejednou objektem diskuze i útoků. Obzvláště negativní reakci vyvolala ustoupenců ideologie globálních ekologických krizí, která mluví o nevratném ničení a degradaci biosféry vlivem sociálního faktoru. Jenže žádné objektivní údaje o nějakém snižování druhové rozmanitosti a masy biosféry nebyly dodnes získány plocha lesů tvořících základ biomasy planety má navyšující se tendenci. Údaje o snižování druhového složení planety nemohou být seriózní už jen proto, že nám jejich celkový počet není znám a jeho odhady se pohybují v ohromných rozmezích od milionů do miliard. V 80. až 90. letech 20. století se odhadovalo, že mizí jeden druh každou hodinu. Podle posledních oficiálních souhrných zpráv mizí jeden druh ročně, což zřejmě odpovídá přirozenému průběhu evoluce biosféry. Ovšem i tento odhad vyvolává pochybnosti. V tomto ohledu je dobré podívat se na údaje kryptozoologie, vědy o vzácných, mizejících a problematických druzích. A ty svědčí o tom, že druhová rozmanitost planety je daleko větší, než by se mohlo na základě povrchní analýzy zdát. To právě na ideologii globální krize ve smyslu nevratné degradace biosféry planety je založen velký počet mezinárodních programů zaměřených na zachování biologické rozmanitosti programů, které jsou zajištěny finančně, ale nikoliv vědecky. Idea globálního ničení biosféry posloužila jako odůvodnění teorie globálního oteplování a politických rozhodnutí z ní pramenících v podobě kyotského protokolu, a to bez jakéhokoliv seriózního vědeckého základu. VBS ekologické depozitáře jako mechanismus stability biosféry vydání 1 lomeno 2010. A teď autoři k tomu, kdo by se přel, Biosféra je stabilnější než civilizace a kosmos je stabilnější než planeta. Jenže tu otázku, že biosféra pomlčka nosféra Země může lehce převálcovat jak současnou globální civilizaci, tak i ten druh, který ji vytvořil, ponechal VBS bez odpovědi. A když se zamyslíme, tak biosféra se skutečně může transformovat vlivem civilizace takový způsobem, že v té nové civilizací přeměněné biosféře bude zcela chybět ekologická nika pro ten domýšlivý druh, jakým je opice druhu člověk rozumí, jejíž morálka ve svém rozvoji zaostala za technosférou i magií, jak už jsme na to v tomto kurzu nejednou poukazovali. Existují publikace, jejichž autoři dokazují, že předchozí biosféra Země byla zlikvidována v průběhu globální jaderné války jednou z minulých civilizací a že tato předchozí biosféra byla v porovnání s tou současnou přibližně 20 tisíckrát rozměrnější. Zůstává tedy otevřenou otázkou, jaký byl počet vyhynulých biologických druhů tamté biosféry. A není vyloučeno, že biologický druh, který zničil onu biosféru v globální válce, sám v důsledku jejího zhroucení zahynul. Tak a teď se vrátíme zpátky k základnímu textu. Já ještě jednou přečtu první bod. Říkali jsme, že kdybychom se na tu situaci podívali tak, že koncepce sociální bezpečnosti neexistuje tak jsou v našem životě zcela nesporně, i když ne pro všechny, přítomné čtyři okolnosti. Za prvé, množství známých i neznámých problémů, ukrývajících se za slovy globální biosféricko-sociální ekologická krize, přičemž samotnou skutečnost její existence a prohlubování této krize někteří představitelé vědecké oficiální i polooficiální vědy popírají. Za druhé, koncepce udržitelného rozvoje byla sice v Rio de Janeiro na konferenci OSN o životním prostředí a rozvoji v roce 1992 vyhlášena, ale za celých těch uplynulých 24 let ta takzvaná světová věda, ani oficiální a polooficiální věda nějakého jednoho státu, nebyla schopna vypracovat žádné vědecko-metodologické zajištění státního a podnikatelského řízení, aby mohla začít být uváděna do života v měřítku států i v globálním měřítku. A bez takovéto vědecko, bez takového to vědecko-metodologického zajištění řízení představuje koncepce udržitelného rozvoje jen prázdné prohlášení O dobrých záměrech nic nového nepřinesla ani rezoluce Valného schromáždění OSN ze dne 25. září 2015 číslo 70 lomeno 1. Přeměna našeho světa. Agenda pro udržitelný rozvoj do roku 2030. Jedná se opět o deklaraci, jejíž uvedení do života není podloženo vědecko-metodologickým zajištěním sociálně-ekonomického řízení ani vzděláním stávajících politiků a vysokých manažerů. I když je v ní vytyčeno 17 skutečně aktuálních cílů biosféricko-sociálně-ekonomického rozvoje a vyhlášeno 169 úkolů, které musí být pro Těchto cílů vyřešeny. Nejsou v ní však uvedeny žádné odkazy na vědecko-metodologické zajištění, které by umožňovalo řešit obsažené úkoly a dosáhnout tak, ohlášených cílů. Takže se to má tak, že nevypracované vědecko-metodologické zajištění sociálního řízení se nemůže stát součástí vzdělávacích standardů základního, středního a vysokoškolského vzdělání a především toho sociálně řídícího. V důsledku toho nemohou být politici ani podnikatelé v této věci kompetentní, i když Kdyby jejich záměry byly ušlechtilé a proto nemohou vyřešit problémy uvedené v bodu 1. No a vytvářet vědecko-metodologické zajištění pro uvádění koncepce udržitelného rozvoje do života samostatně nemohou kvůli své pracovní vytíženosti, neboť jsou zavaleni různým byrokratismem pohlceni intrikami a korupcí, vyvolávanou především masovou omezeností, která je systémovým faktorem. Takže jim na to nezbývá dost volného času ani sil. Za třetí máme tu religiózní konfese a jejich věrouky, z nichž ty nejstarší existují po dobu několika tisíciletí v závorce stotožňujeme-li se s obecně přijímanou chronologií a někdy i stovky tisíc let v závorce za předpokladu, že některé z nich přešly do kultury současné globální civilizace z kultury předešlé. Pomlčka předpotopní globální civilizace, která zanikla přibližně před 13 tisíci lety. Konec závorky. A žádná z těchto konfesí po celá staletí neudělala nic proto, aby vyřešila problémy zmíněné v bodu 1, stejně jako se o to nesnaží ani nyní. Přičemž mnohé z těch problémů narůstaly z nečinného přihlížení stoupenců a především věrozvěstů a širitelů těchto konfesí a v řadě případů dokonce vlivem jejich cílevědomé činnosti a jejich vedlejších Účinků. To poslední platí především pro judaismus, křesťanství a islám ve všech jejich podobách. Takže jsou tu všechny důvody pro to, aby nad vchody do všech jejich chrámů byla uvedena Kristova slova. Proč mne oslovujete, pane, pane, aniž činíte, co říkám? Lukáš 6:46. Za čtvrté, kromě toho je tu čtvrtý fakt. Ten experiment Yaleovy univerzity zmiňovaný ve čtvrtém dílu kapitola 13.1 ve kterém učili opice druhu malpa kapucínská používat v peníze a dokázali tím, že opomeneme-li technosféru a hospodářskou činnost lidské civilizace je takové stádo kapucínů v mnohých situacích svým chováním od liberálně buržázní společnosti statisticky neodlišitelné. A přečteme-li si práce etologů o chování dalších smečkostádních opic, tak zjistíme, že v nich velmi často poukazují na analogické chování lidí, které není ničím jiným než projevem v uvozovkách slabé, v uvozovkách vrozené morálky všech smečkostádních opic, ke kterým biologicky patří i druh člověk rozumný. Toto téma bylo pojednáno v hlavě 20 a v části 3 tohoto kurzu a opičí v uvozovkách vrozená morálka, umocněná technosférou nebo magií v rukách lidí, jež nedosáhly kvalit člověka s velkým Č, může vést jen k jednomu, k sebevraždě civilizace. Dosažení tohoto výsledku je jen otázkou času, zbývajícího do vyčerpání Božího dopuštění vymezeného lidem, kteří přebývají v moci šaleb a klamu pro jejich chybování a tvrdohlavé lpění na své pravdě. Ještě jednou to přečtu. Dosažení tohoto výsledku, čili sebevraždy civilizace, je jen otázkou času zbývajícího do vyčerpání božího dopuštění vymezeného lidem, kteří přebývají v moci šaleb a klamu pro jejich chybování a tvrdohlavé lpění na své pravdě. Takže při přívrženectví k věroukám tradičních konfesí při absenci vědecko-metodologického zajištění státního a podnikatelského řízení v souladu s koncepcí udržitelného rozvoje vyhlášené OSN v roce 1992 a s rezolucí Valného schromáždění OSN ze dne 25. září 2015 pomlčka 70 lomeno 1. Přeměna našeho světa, Agenda pro udržitelný rozvoj do roku 2030. Nebudou-li ve všech státech světa vzdělávací standardy a především ty v oblasti sociálně řídícího charakteru odpovídat výzvám doby v závorce komplexu známých a zatím neodhalených problémů, ukrývajících se za slovy globální, biosféricko-sociální, v závorce ekologická krize? při potlačování živelné nábožnosti lidí, rituály a nucenou vnitrokorporátní disciplínou tradičních konfesí, netradičních sekt a světské společnosti podřízené právnímu systému, stojí lidstvo před následujícím v uvozovkách meny s nabídkou možností, jak může globální civilizace spáchat sebevraždu. Za prvé, degradace současné biosféry až do určitého v uvozovkách bodu bifurkace lomeno zvratu po kterém se v biosféře náhle změní její druhová sestava a potravní řetězce, což povede k tomu, že v takto katastrofálně proměněné biosféře nezbyde ekologická nika pro opici druhu člověk rozumný. Tuto variantu zániku civilizace američané vymodelovali v průběhu experimentu Biosféra 2, který prováděli v letech 1986 až 1998, přestože sami zřejmě vůbec nepochopili, co to vlastně bylo za model. Za druhé, Další globální válka, která zlikviduje globální a regionální infrastruktury a velké množství lidí i s jejich znalostmi a návyky, čímž dojde k přerušení rozvoje současné civilizace na současných historicky sformovaných principech. V závislosti na síle a intenzitě použití stávajících a zatím ještě neznámých druhů zbraní, bude v té či oné míře poškozena i biosféra a planeta. Povede to buď ke krachu současné biosféry, v závorce následky vyspředchozí bod 1, nebo dokonce k poškození planety v závislosti na tom, na jaké vývojové úrovni se budou nacházet zbraně v době vzplanutí války. Za třetí, technogenní katastrofa, ve které únik energie nebo látek vražedných pro biocenózy povede ke zhroucení současné biosféry, takže pro opici druhu člověk rozumný ve zbytkové biosféře nezůstane ekologická nika stejně jako ve variantě bodu 1. Za čtvrté, biologická degenerace lidí pod vlivem zostrující se globální biosféricko-sociální ekologické krize, v jejímž důsledku následná pokolení nebudou schopna pojmout kulturu nastrádanou předky, natož aby ji byla schopna dále rozvíjet. V takovém případě je nevyhnutelný v uvozovkách pád globální civilizace do minulosti a to možná až do doby kamenné, v závislosti na závažnosti poškození genetického mechanismu. Z hlediska biologie bude tato varianta nevyhnutelně doprovázena epidemiemi a pandemiemi, závorce včetně genetických onemocnění, které medicína nedokáže zvládnout. Za páté, překonání globální biosféricko-sociální v závorce ekologické krize cestou vytvoření vědecko-metodologického zajištění a realizace koncepce udržitelného rozvoje vyhlášené OSN v roce 1992 a potvrzené rezolucí valného schromáždění OSN ze dne 25. září 2015, pomlčka 70 lomeno 1, Přeměna našeho světa, Agenda pro udržitelný rozvoj do roku 2030 vytvoření na tomto základě jednotné v úvozovkách světové vlády, které budou podřízeny všechny regiony planety ve všech aspektech svého života, likvidace nebezpečí vzniku válek a organizované zločinnosti, včetně terorismu, vybudování globální společnosti zaručeného spotřebního blahobytu v důsledku přechodu od kultury, ve které statisticky převládá zvířecí typ struktury psychiky, ke kultuře, ve které statisticky převládá typ psychiky zombí, biorobota. Takovýto projekt budoucnosti, tradiční tradice křesťanského a islámského vyznání, připisují osobě nazývající se Antikrist, za kterého mnozí jejich představitelé považují příchod judaistického v uvozovkách Mašiacha, Mesiáše. Výsledkem realizace takového projektu budoucnosti bude biologická degenerace a krach civilizace podle bodu 4 z tohoto v uvozovkách meny možných katastrof, jen v důsledku jiné příčiny. Život v takovém spotřebitelském ráji zablokuje mechanismus přirozeného výběru, Což doširoka otevře dveře biologické degeneraci se všemi následky z toho vyplývajícími. Poznámka konkrétně projekt vína z Žaka Freska, narozeného v roce 1916, zapadá přesně do rámce tohoto scénáře, přestože se v podstatě jedná o životní počin Žaka Freska a mnohé v něm je pro život způsobilé, tak zahranice scénáře sebevraždy civilizace se tímto svým projektem nedostal, neboť se soustředil na techniku a technologie, na organizační procedury, ale už na otázky o podstatě člověka a na uvedení této lidské podstaty do života. A teď ještě za šesté komplexní katastrofa, tvořící určitý v uvozovkách koktejl ze vzájemně skombinovaných, dříve vyjmenovaných základních variant. Je jasné, že pro ty, kteří nezastávají postoj po nás potopa, jsou vyhlídky výše uvedeného v uvozovkách meny možných katastrof nepřijatelné. Jenže odmítání nepřijatelné množiny variant tohoto výběru neznamená odmítnutí každé jednotlivé varianty ani odmítnutí varianty, komplexní katastrofy a už vůbec to neznamená znemožnit nepřijatelné možnosti ani potlačit rozvoj nepřijatelných tendencí, neboť to by vyžadovalo vynaložení cílevědomého úsilí, umožňujícího vyvést systém z nepřijatelného režimu jeho samořízení. Poznámka, jak hlásá známé přísloví, jestliže nezměníme směr svého pohybu, riskujeme, že se ocitneme tam, kam směřujeme. To jest, Odmítnutí nepřijatelných variant jakéhokoliv meny nejde vyřešit odmítnutím si vybrat z nabízeného a zvolit si tak neurčitost, nad jejímž vyřešením budou pracovat jiné subjekty, nebo která se bude řešit v uvozovkách sama od sebe. V důsledku automatické realizace objektivních zákonitostí, jimž je v rámci hierarchicky nejvyššího všezahrnujícího řízení podřízena existence objektu řízení v závorce, v daném případě jejím globální civilizace a všechny kultury, ze kterých se skládá. Podle našeho názoru koncepce sociální bezpečnosti jako taková za podmínek jejího za prvé dalšího rozvoje, za druhé šíření ve společnosti v Rusku i za hranicemi, za třetí zavedení do školního programu základních, středních a vysokých škol. Za čtvrté, zavedení do oblasti globální, vnější a vnitřní politiky. Za páté, zavedení do oblasti ekonomiky představuje reálnou, pro život způsobilou alternativu k výše uvedenému v uvozovkách meny možných katastrof. A proto, jestliže se koncepce v té podobě, v jaké vznikla ve výsledku činnosti vnitřního prediktora SSR do současné doby někomu nelíbí, zůstává v případě jejího odmítání sám o samotě s výše uvedeným meny možných katastrof a nejasnou budoucností, kterou svým řízením budou formovat jiní, takže se stane nechtěným rukojmím okolností, přestože se mu to může jevit tak, že cesty Boží jsou nevyspytatelné, že se jedná o zkoušku pevnosti jeho víry v závorce hierarchům své konfese, což také jde mimo jeho chápání. Pokud takovému člověku toto meni katastrof nevadí, je to právo jeho volby. Ovšem s jejími následky se v budoucnu střetne a v konečném důsledku se za ně bude zodpovídat i Bohu. Pokud se mu takovýto stav věcí nelíbí, stejně jako se mu nelíbí koncepce, musí vypracovat alternativu nejen k výše uvedenému menu možných katastrof, ale i ke koncepci sociální bezpečnosti, vypracované vnitřním prediktorem SSR, která se tímto pro něj stává dalším bodem tohoto menu možných katastrof. V opačném případě se stane rukojmím okolností, které sám nedokáže řídit, a v konečném důsledku se z toho bude zodpovídat Bohu. Koncepci sociální bezpečnosti je možné vyjádřit dvěma větami: komunismus, v uvozovkách komunismus, v uvozovkách ráj na zemi, v uvozovkách království Boží pomlčka, všeobecný blahobyt ve spravedlnosti není určen pro v uvozovkách banderlogy. Chcete-li žít lidsky, sami se stávejte lidmi s velkým L a pomáhejte v tom i ostatním. A ať už by bylo napsáno cokoliv, pomlouvači a nevolníci svých předsudků, kteří se vzdali své intelektuální síly a vůle, to stejně dál budou pomlouvat a překrucovat, aniž by byli schopni vnímat prout událostí života. A to platí i pro jejich vztah ke koncepci sociální bezpečnosti a činnosti vnitřního prediktora SSSR. Závěr v redakci ze dne 28.11.2016. Tak vážení a milí přátelé, to je konec základního textu, dá se říct, základů sociologie 6, ale ten je doprovázen ještě několika přílohami. Tak my si je projdeme, abychom věděli, co nás čeká příště, a potom dnešní čtení ukončíme a příště začneme zase jednou z těch příloh a asi budeme číst ty přílohy jednu po druhé a nechávat je samostatně, pokud se nenajdou dvě kratší, které by bylo možné spojit dohromady. Takže příště, to je zítra, nás čeká příloha číslo 7, experiment všeho mír 25. To je jedna příloha, další příloha, už jsem u ní. Příloha číslo 8. Politická technologie, Overtonová okna, tak to do nějaké míry známe, ale určitě se budeme těšit na další upřesnění nebo podněty k tomuto tématu. Potom následuje příloha číslo 9, LGBT, společenství a internacismus. Tu už jsme načetli nedávno, takže tu už číst nebudeme. Ale teď se dívám, já jsem ji načetla v rámci pořadu speciál v srpnu letošního roku a překládala jsem ze slovenštiny, z nějakého jiného materiálu, když to tady je to uvedeno znovu přímo v Českém překladu, tak já si to ještě nechám projít hlavou porovnám to, co už jsme přečetli s tím, co je v základech sociologie a potom se rozhodnu, jestli to načteme ještě jednou nebo jestli to přidám jenom do archívu pod názvem také znalosti znamenají moc, takže zzm jako další díly. Čili to je ta devítka, která je teď pro nás malinko sporná. No a nakonec je tady příloha číslo 10. Je to báseň A.S. Chomjakov, Rusku. Báseň z roku 1839. Tak toto všechno máme ještě před sebou v rámci základů sociologie 6 a jakmile to dokončíme, tak základy sociologie 6 máme Alespoň přečtené. Nemůžeme říkat, že prostudované, protože k tomu je zapotřebí si to poslechnout buď vícekrát, anebo k tomu poslechu přidat ještě studium tištěného materiálu který najdete, jak všichni dobře víte, na serveru levanet.webnode.cz, tam je oddíl materiály KSB a v nich najdete základy sociologie 6. Já vám nyní již děkuji za pozornost a těším se s vámi naslyšenou, s vámi a základy sociologie 6 opět zítra.